Po roční pauze se louka u Vojenského muzea v Králíkách stala centrem dění Dne sil podpory armády České republiky Cihelna 2013. Cihelna každý rok je zaměřena na určitou část našich dějin. V jednom roce na Mnichov, v jednom roce právě na ostravsko-opavskou operaci. Mnichov připomíná tu první část, jak lehce lze svobodu ztratit, a ostravsko-opavská operace připomíná právě tu skutečnost, jak těžko ji můžeme získat zpět. Právě první československý armádní sbor procházel naším krajem přes Svitavy, Moravskou Třebovou, směr Čáslav a dorazil 10. května do Prahy. Čili pro nás tato operace je velmi významná. Neméně významný byl páteční kulturní večer, který na Králickém náměstí zahájila Vojenská hudba Olomouc spolu s majoritkami Dixie Darkov. Nejvyšší návštěvnosti večera se však dočkala zpěvačka Petra Janů a skupina Mifo Band. Druhý den se kromě současné armády a historické ukázky divákům představily složky integrovaného záchranného systému. Oproti loňskému roku došlo opět k otočení hlediště a bojiště, takže návštěvníci vlastně se dívali směrem na kopec Úrka, kde je dělostřelecká tvrz. Diváci vlastně za celou dobu, co to pořádáme, tak vlastně poprvé mohli vidět čtyři tanky T-34. Z toho jeden sice replika, ale krásně udělaná 34/76, to znamená první typ vlastně tady tohoto legendárního tanku. A hlavně velká premiéra, poprvé se nám podařilo na akci dostat na německou stranu taky tank, lépe řečeno stíhač tanků Hetzer, což ještě ta zvláštnost je, že vlastně to byla technika, která byla postavena na prvorepublikovém tanku LT-38, kde vlastně se osvědčil podvozek, takže Němci během války v Pragovce, to znamená v českých zemích, tak na to stavili vlastně tuto nástavbu. Taková perlička, krásná věc, která vlastně ještě nikdy nebyla viděna nejenom u nás na akci, ale vůbec v celé republice, co byla premiéra, tak slaňování psovodů z vrtulníku i s těma psama. Ze zákulisí musím říct, že vlastně doteďka to bylo zakázané veterinářem, i když chlapi to měli nacvičené a psi byli na to zvyklí, takže bojovali několik let, než jim to povolili, a podařilo se, že letos vlastně to mělo republikovou premiéru u nás na akci. Tam no, jsme překvapeni, hodně lidí, dobře organizovaný. Jo, je to pěkný, moc taková pěkný. Taková pohoda, líbí se nám tady. Významnou stojníka. Io vengo qua spesso, sono già 4 anni che seguo questa manifestazione. È molto bella, mi piace molto la simulazione della guerra, gli elicotteri e tutta l'organizzazione. Ogni anno non me la perdo perché è molto bella. Tato akce, jedným slovem, špicová. Jezdím tady už od začátku, co to se jmenovalo ještě Bouda 98, nebo různě Bouda, a s touto akcí jsem velice spokojený. Líbí se nám to tady, byli jsme tady před 3 lety, je to super, je to hlavně pro děti zážitek. No. Letošní akce Cihelna opět potvrdila, že je pro Králíky velmi významná, podařilo se nám přilákat do Králík celkem od 2000 diváků více, než tomu bylo v minulém roce, takže podle našich propočtů navštívilo Králíky 17 000 lidí. Myslím si, že to je docela dobrá účast, že to Králíkám přineslo nějaký profit, hlavně páteční večer, kdy jsme měli vystoupení zpěvačky Petry Janů, na náměstí bylo velké množství lidí a myslím si, že to pocítili i provozovny v Králíkách, hlavně restaurace a obchody.